Miroslav Florian, dokud. Dokud mám ještě v hrdle dech, foukat jak skláři, do verše, do matného třpitu letního vánku, do blankitu, ať hvězda mi září. Dokud mi ještě kvete krev, trhat vám z toho keře, aby se nepřestával chvít a tepem prudce zabušit na uzamčené dveře. Dokud mám ještě chvíli čas, prostřít tu chvíli za plameny a kolmý sráz a pozvat vás, abyste píseň zasadili. Miroslav Florian, Báseň o křídlech. Neznám ten letní restaurant, ale jsem tam denním hostem. Luna míchá nápoje, které roznáší vánek na stříbrném lupení a jakýsi pianista vše elektrizuje hudbou, takže si tančící chlapci a dívky vyměňují sladké rány. I moře se kolébá v tom přerývaném rytmu. Nejrozpustilejší vlny vysoko vyhazují nohy v kankánových krajkách a nahoře na terase špičkou střevíce zlehka podupává hrom a upravuje si vázanku blesku. Ruce na klaviatuře vyletují a vracejí se v rychlých kruzích. Jsou to ruce, které strhly Jakubův žebřík a zhotovily z něho pražce pro dálkové lokomotivy. Jsou to ruce, které navinuly nit ze slunečního vřetene na klubka umělých planet. Jsou to ruce, které vyoperovaly z těla země střepiny válek. Mrzáci se uklánějí před nejkrásnějšími ženami a zabodávají do země berly, z nichž vyrážejí růžové květy. Vířící vůně se slévají vzdánlivě pevný a celistvý plot a semena vyzývají k tanci roztouženou hlínu. Tančí všechno, kromě peněz, jejichž nudný koloběh bránil v pohybu ostatním. Hle, mouřeníni, poléta podpírající žulové portály bank se vzpřímily, čelem se dotýkají nebe a zvlněné pohoří jejich paží spíná kontinenty. O budoucí světe, svobodných, vědoucích lidí, vím o tobě jako pták o svých křídlech, aniž tě znám. Míjí se vodou, kterou se budeš umývat i ty. Říkám si slova, která i ty budeš vyslovovat. Za bouřky zhluboka nadechuji tvůj ozon. Na staroměstském orloji smrt trhavým pohybem tahá za šňůru zvonce, ale rafie všech hodin se otáčejí jako tvůj lodní šroub.